máte spát, jo. Spát? Teď to si tady, pít ještě furt píš ten McFlurry? Tohle všechno sníte dneska? No, dneska tak hlad. No tak. Už tam se, že dám. Ej, vejku si dám. Fablu, vystuj. Thank you.
Dobře, Ondro, dobře. Kluci, ještě hrajem, pojď ještě, pojď. Dobrá, Davide. Můžeš domů, Davide. Tak, to je ono, dobře. Nevadí, pojď, pojď, pojď za míč. Opatrně, jo, Adam. To vidíte, že to je zbytečný, když jste na dlouhou nohu, tak tam radši vypuste ten soubor, ať se zbytečně nic nestane. Pojď dál, pojď dál. Kluci, hrajte! Hrajeme od začátku, makej! Pojď, pohyb, pohyb, pojď! Ondra, Ondra, ne, pojď! Michale, pojď! Michale, v klidu! Pojď, hraj, hraj, hraj! Pojď,
Michale, máme míč, pojď, v klidu. Máme míč, je písknu to, kluci. Ještě pojď, postup. Patriku, pojď ještě hrát, pojď, hraješ 2 minuty. Se nechceš vystřídat? Přeber, každý má, pojď! Pojď, střídej se, dej! Kluci, střídáme, pojď! Pojď, zabojuj, Kubo, ještě, pojď, pojď. Kluci, pojď, prohráváme, tak mákněte, pojď. Kluci, já jedem, pojďte dál, pojď hrát. Máro s Kubou, pojď, neboj se, pojď. Dobře, dobře, kluci. Dobře, dobře, pojď. Pojď, Ondro, pojď. Hraj, hraj, to je jinde, hraj! Dobře má, dobře, Kubo, pojď. Pojď, pojďte ještě zabojovat, pojď, Máro, Kubo. Pojď tam, Ondro, pojď. Sedy, vystřídej, ne? Přidáme, kluci, pojď! Pojď, on zohybni nějaký, pojď!
Michale, buď hraj nebo vystřídej, nemůže to být takhle. Patriku, v klidu! Ne, nemůžeš. Teď už můžeš. Nenech ho otočit. Pojď, Ondro. Pojď ještě, Ondro. Vysknutý, pojď. Pojď, Ondro, rozehráváš. Ondro, rozehrávej, pojď. Jo, nech to Ondru rozehrát, nahraj si s Honzou. Pojď, hraj. Tady, jdi se tam podívat. Davide! Možná podívej se, jo, ne? Pojď, pojďte naběhnout, pojď. Ondro. Co z Patriku máš? Co máš zase? Matěj, jo. To prohráme sami. Dobrý.
Ale, díky. Čau. Oni si nějak blbě došlápli asi. Čau, kluci. Čau. Čau, díky. A jdem od začátku, kluci, jdem. A hrajem dál, Patriku, hraj! Michale, nahrávej ještě, co je tohle? Kluci, jste tam tři! Přijdej se li. Pojď střídat. Nevadí, Máro, dobře, pojď. Ještě Máro, pojď, pojď, zabojuj Marku! Hezky Honzo, hezky Máro! Dobře, dobře, Ondro. Pojď, zvedej, zvedej. Dobře,
Pojď, dej to Adamovi. Přijdej, pojď. Pojď, Patriku! Máš tam Štěpána, pojď! Štěpáne, byl jsi teďka za hráčem, musíš si udělat prostor. Hraj, to není tady, Davide, hraj. Skoro, Patriku. Patriku, hraj, jsi tam 3 minuty. Pojď, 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 pojď. Dozadu dát tam, no a pojď se mu ukázat, pojď, pojď. Co, Patriku, co to bylo? To byla nahrávka ještě? Se, Patriku. Pojď, otoč, pojď. Patriku, střídáme. Pojď, nevadí, hrajeme, pojď, hraj dál, pojď.
Dobře, dobře dojetý, Adame. Dobře, kluci. Kluci, útočníci, pojď se nabídnout někdo. Lidu, když tak otoč dozadu. Máro, pojď ještě. Dobře to bylo, Ondro. Dobře, dobře, pojď. Kluci, já hrajem, pojď už to rozejbej. Pojď, stávej Štěpáne, pojď! Aby tam musel někdo bejt. Ondro, podívej se, to bylo lepší to dát Michalovi do strany. Dobře, pojď, postav, přeber. Ale netoč se tam zády! Ty piče.
Štěpáne, pojďte střídat, pojď! Počkej. Střídej, Kubo, střídej, pojď. Kluci, a už se to podívejte, Davide, když jsi střed bránu, tak se podívej, neper to. Podívej se, dej to podél tyče. Hraj, Patriku! Nevadí, pojď, hraj! Patrik, no. Ty vole, jak se poblil, vole, za prvý faul, za druhý to střelí úplně mimo.
co on dělá na ten fakt. Kolik ještě si, nevíš? Kde to je? Domů! Ondro! Tam se si dobré. Pojď, zvedej! Kluci, hrajeme, pojď dál, pojď! A Michale, zapři se do toho souboje!
Štěpáne, hraj! Přidej, pojď Štěpáne, pojď. Honzo, a na jistotu odzadu, jo? Ale se bojí, no. Pojď, Adame, pojď, pojď. Pojď, dopředu, hraj, dopředu.
přijdou ty, vole, teprve ty. Takže přijdou ty čedoši, vole. Hraj, hraj! Já taky, dobře, dobře, Michale. Dobře, dobře, pojď. Hraj, hraj, Michale. Dobře, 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 Michale. Patriku, pojď tam, pojď. Štěpáne, pojď se vrátit do souboje, Martin, pojď! Pojď, přijde Štěpáne. Štěpáne, když tě vůbec hraje, tak se musíš vrátit do toho souboje. Dopředu hraj, dopředu hraj, dopředu to zkus. Volajně, dopředu můžeš, když tak. Dobře, dobře. Pojď, pojď, stávej. Ondra, ne, Ondro, pojď ještě, pojď, pojď. Ondro, pojď proti, proti. Dobře, Máro, dobrý souboj. Co? Je to ta? Slyšel půlka, ale.
počítáš, že se hraje 15 nebo 12? No ví, jak to je. Dobrá, tohle Ondra do ruky, no. Ondro, když se to, Ondro, když se to odrazí, jak to zkusit rychle do ruky. Konec, kluci.